Nazdar lidi, vítám vás, dneska vám ukážu další den, pojedeme se opět podívat do Prahy, tentokrát pojedeme za Erikem, půjdeme s Erikem na čtyřkolky, co to kecá, motokáry, sorry, omlouvám se, půjdeme na motokáry, musím ještě doprovodit přítelkyni na nějakou výstavu škol, to bude snad rychlovka a potom budeme mít nějaký 3 hodinky s Erikem, tak uvidím, co všechno natočím, co nás čeká. A jo, doufám, že se vám bude dnešní vlog líbit, jsem na to zvědavej, ty krásu, to Fortnite za mnou. Jo, já jsem to nelepil, lepila to mamka. Kdybych to lepil já, tak by to bylo pěkně křivý, takhle to krásně. No nic lidi, asi se vám ozvu, až budu v Praze, snad se vám dnešní videjko bude líbit. Zatím čus. OK lidi, tak jsme v Praze, tady v Holešovicích. Jako každý příjezd tady na lampu magnetku. Jdeme. OK, přítelkyni už jsem doprovodil ke škole. Teď mám hodinu na to se dostat na Zličín, tak doufám, že tam trefím. Ještě, že existuje Google a mapy, protože bych byl absolutně ztracený tady v té Praze. Strašně jsem se dřív toho bál, jako bojím se i teď toho, ale už je to lepší a lepší, no. Snad najdu cestu na metro. Uvidíme se na parkovišti, kde budeme s Erikem a uvidíme, co podnikneme. Doufám, že jdu dobře, absolutně jsem ztracený, snad najdu cestu. Tak se s váma zatím loučím, čau čau. OK lidi, jsem konečně na Zličíně, je 58, každou chvilku by měl přijet Erik. Volal mi, že ani nestíhá, takže jsem mu koupil tady bagetu obloženou. Že nesnídal, tak snad nebude mít zpoždění. Prej chodí vždycky včas, tak jsem zvědavej na něj. Těším se na ty motokáry. Tyhle, to je pěkně divný, když tam stojí lidi a plno lidí na mě kouká, jak se natáčím. Sakra, Eriku, přejeď už. Vysvoboď mě. Čau čau, pozdrav, dobrý a hezky. Hele, já mám pro tebe... Doufám, že to mám, já to tady lepím po Praze vždycky takhle, ale mám magnetky a mám ještě jednu, dobrý, akorát poslední. Tak takhle magnetku. Nemáte vůbec záč. Ahoj. Měj se hezky. Děkuju, nashledanou. Tohle je hezký, to mě potěší takhle. To mě potěší, když za mnou přijdou takhle lidi. Plno dětí na mě jenom kouká, nechce se se mnou vyfotit, anebo mě třeba fotí z dálky, což je takový. Klidně za mnou přijďte a můžeme se vyfotit, pokecat, to mi vůbec nevadí. No, kolik máme hodin? Erik má minutu zpoždění. A? Už mi volá. No, Eriku, slyším. Ty? Hele. Tam někde? Jo, přímo před tou metropolí. Jo, tak já zrovna jedu, tak přesně před ní stojíš. Jako přesně před ní stojím. Dobrý, tak já ještě na parkovi. Okej. Tam za chviličku. Tak zatím, čus. Zatím. Bomba, tak už jede. To jsem rád. Vyhlížím Batmobil. Jo, už jede, tamhle ho vidím. Já nevím, jestli to bude vidět, zkusím to zaostřit, jestli to umím. Támhle vzadu, za tím stříbrným Fordem. Jo, to je on. Dobrý den. Nazdar. Je tady Uber pro Alkana. Tady máš snídani? O, děkuji. A musím, jak se to otvírá. Jo, už to mám. Zastrž tam ručku. Takhle. Tak jo. Já si hodím bagel asi dozadu. Hodíš to tam? Pozdě. No jedeš pozdě. 11:23, kámo. Pozdě. Počkej, ne, takhle. Jdi do chvíláku jeden. Je to Uber pro Alkanas? Jsem tady správně? Správně objednaný. Dobrý. Ty jo. Jak daleko to je ty motokáry? 5 minut. 5 minut? Tak to je bomba. Já bych takhle na začátek teda do tvýho vlogu, ty vloguješ, jo? No, má, jakože tohle mi přišlo takový zajímavý, že jsem jel za Jirkou, takhle za tebou, tak jsem se rozhodl, že natočím jeden vlog, ale jako... Tak počkej, tak to tě je si, to, musím tě vypravit hodbu, jinak tady jako pysvěk. To je dobrý, my jsme mluvili, to je dobrý. Nebude ze mě vloger. Ale mrzí mě, že teda náš první společný vlog na tvůj kanál je Tvůj smutný den, no. To mě mrzí.
že prostě... Jo, takže frajer si věří až takhle, jo, takhle si věří. Že to nebude veselý pro tebe, no, jako Alkene, to nejsou počítačové hry tohle, jo, tady jde opravdu o skill, jo, to není žádný hraní si na počítači teďka. Ne, já opravdu byl jsem na motokárách, jsem byl jednou v životě. A výmluvičky začínají už teďka, tak takový lidi znám, tak to ani nemá cenu se poměřovat. První kolo dáme jenom takový rozehřívací, ne? Já ani nepotřebuji. Já počkám, se rozehřeji. No. Já nepotřebuji. Ne, nepotřebuješ? Dobře. Já si musím nastavit navigaci, ne? Já vůbec nevím, kam. Jsem rád, že dneska je ten den, kdy konečně Alkana v něčem porazím. Věří si. Uvidíme. Jsem na něj zvědavý, jako machruje pořád na PS-ku, jak je výborný. Tak to je něco jak ty ve Fortniteu, taky prostě si neřekneš, že bych ti někdy porazil, jo? Prostě taky si věříš. Máš to prostě za sebou ty zkušenosti, ne, tak máš tam ten skill. Porazil jsi mě už. Je to pravda, no. Já jsem dobrý, no. Ne, tak dobře, takže třeba Pepis, že by tě porazil. Ne, třeba Pepis! Zdravíme Pepise. Ne, prostě, víš prostě na čem jsi? No to hrajem teda. No hele, jako tebe už čekají dvě challenge, ne? Nebo... Tak teď, z těch proher lidi. Tak teďka hrajeme o to, že se to všechno smaže. Jo, aha. A challenge budeš dělat ty. No, super. To je to nezvyk, takhle to držet na ulici. Teď na mě se tam zastavilo... Vloguješ před lidma? No, 15 lidí se tam tak zastavilo, fakt hlouček lidí a koukali na mě. Ale potom za mnou jeden z nich máš přišel. Máš to zaostřený? No, máš. Mám to zaostřený? No. Dobrý. No, jenom přišel a... Jeden malý kluk přišel s mamkou a že se chtějí vyfotit, tak to mě potěšilo a bylo to hezký, no. To je hezký, to byl takový hezký příběh tohle. Ale není to příjemný, když na tebe žijní koukají takhle ty začátky. To mi povídej. Tak ty už jsi zvyklý, ne? Ne, vůbec, na to si nezvykneš. Já jsem myslel, já to měl takhle se streamováním, ale na streamování už jsem si zvyknul. Jsem byl vždycky před tím, než jsem to zapnul, tak jsem byl extrémně nervózní, ale teď už je to úplně v pořádku. Na to si nezvykneš, spíš to začneš ignorovat, ale jako nikdy se na to nezvykne. Vždycky je to prostě divný, ne? Jako... A vždycky se na to dívají, hlavně ty lidi, co tě neznají. Vždycky jsou lidi na ulici, co tě neznají, že? Jo. Vždycky se dívají, co to je za debila. Přesně. No tam má faro nějaký. Jaký? Tady není žádný faro, než tady Batmobil! Jenom Batmobil! Má to dobrý. Já teda jsem ti neřekl, že na těch motkárách jezdím s tím autem. Jo! Jsem na ně zvědavý. Já byl taky tady v Praze na jedni a byly fakt skvělý. Na těchhle ještě nebyl, podle mě jsou hodně dobrý, protože jsou elektrický. Bez na elektrický? Ne, na elektrický jsem nebyl. A je to vevnitř, v hale, nebo? V hale. Hale, jo. Je to super, super dráha i kopce nahoru dolů. Hlavně mám najetou, viď? No, to je pravda, no. A máš tam nějaký rekord? Jakože držíš se v tabulkách někde třeba top 10? No, celého toho ne, protože tam jsou borci, který váží 50 kilo a prostě to je pak strašná výhoda, že když nevážíš 100 kilo, ale, já nemám 100 kilo, a když nevážíš prostě tolik, tak je to strašná výhoda. Takže tam jakože ty statistiky mají, ale určitě udělám dneska, si myslím, že udělám první místo za tento den, to většinou udělám, že jsem tam nejlepší toho dne, protože tam většinou chodí nějaký plíby, že jo. Jako třeba Alkám zrovna. Jo, no jakože to sebevědomí, teď jsem to cítil taky, že je docela vysoký. Možná bych měl utlubit. Ještě přece jenom nevím, jak Alkan jezdí. Tak ale, seděl jsem na tom. Ale já žiju z historie, mě ještě nikdo neporazil na tom, víš? To je prostě, to je těžký. Ještě nikdo. Hele, můj brácha driftuje, ten je hodně dobrý, tak doufám, že mám nějaký tenhle skill po něm. A co se týče aut. Právě, že driftovat tam nesmíš. Jo, to vím, no. Vždycky, když jenom držíš plyn a jedeš, tak to ti zatačí, no. Já na tom byl jako 10 minut, takže pořádně nevím, jo, ale... A mě učil Tomáš Enke, že jo, takže jako, to je těžký. No, dostanu klopec, lidi, dostanu klopec. Porazí někoho, takže porazí Marka, ne? Dostanu totální klopec, určitě. Čo, že nejde Jirka, no, ale Jirka je právě ten důvod, proč tam nejde, protože minule dostal klapec. Čau, Jirko. Budete asi vlastně ve stejném videu. Ty mě byla fakt sranda, kdyby po těch mých kecech, co tady říkám, bych prohrál. No. Protože pravda je, že já jsem na tom nebyl třeba 3/4 roku, ne? Jakože já jsem na tom nebyl... Ale já na tom byl za celý svůj život jsem na tom seděl 10 minut. Já taky ne moc, jako já jsem... Ne, ale říkáš furt, že z každého poraz. On furt až... básní na TeamSpeaku, jak je výborný motokárem. Ne, to jsem dobrý. Ale nebyl jsem na tom často. Jakože, že jsem se stal výborným strašně rychle. Jo. Jak Alka ve Fortnite. Já tam už 4 000 her a furt nic. Kolik máš her ve Fortniteu?
hodně, tyjo. Už já na ty staty vůbec nekoukám, ani nevím, kolik mám vinu. Něco přes 2000, od 2000 už to nepočítám. Tak se čím počítat viny na motokárách, tam to půjde do desítky. Tam to spočítáš na prstech jedné ruky. Ne, tak jdem na to. Konec keců. Jsme tady. Teď se ukáže. By se bylo blbý, kdyby tam bylo hodně lidí, tak já nemůžu být tak dobrý, protože tam se nedá moc předjíždět. Ne? To by bylo blbý, to by hrál do tvojí karet. Tak jo lidi, nechám tady Erika v klidu najíst a za chvilku se uvidíme v hale. Zatím čus. Počkej, no. Uvidíme se, kdy s Alkam budeme mít slzy v očích. Ok, tak za chvilku, čus. Víš, co je na tom nejhorší, tady na těch motokárech, Alka, ne? Tady je úplně sakra, ta chodba dlouhá. Já tomu říkám chodba hamby. Když pak kamarádi se mnou jdou zpátky domů, tak tady prostě, než oni dojdou tu chodbu, tak prostě tolik hamby. Jsem na tebe zvědavý. Ty já taky, ty vole. Máte tipy na výsledky? Já tipuju Alkana na 50... 58. Kolik jsi měl ty rekord? 51. 51? Takže tipuju tě na 58, znamená to, že se jí poprvé, nevím, jak jezdíš. Myslím si, že první kolo bude 58. My dáme první kolo, to je vždycky na 10 minut, tak první kolo dáme takový rozehřívací, že si tady v obědu tráť, protože Erik tady už na tom strávil roky a já se ten rok seznámím přátelem se ztratí a potom... A to mě rozničíš, jo? Potom to rozjedem. Pak tě rozštípáš. Tak to jsem zvědavý. Vzhledem k tomu, že hrajeme o tvůj YouTube kanál. Aha. Ale nezapomeň, že tě furt čekají nějaký... Ale nikdo nic nevybral, chápeš? Nějaký metro, tam v trenkách. Ne, to se líbilo to Support the Creator. Jo. Protože když já vyhraju motokáry, tak ty mě musíš dát Support the Creator. Hlavně, že nemojí diváci. No to taky. Ne. Musíš říct, přátelé, dejte Super Creator Erikovi. To vrstíni. Vyral Erik. Byli to vyspěň. Sváděj, co tam bude. To bude vyspěžený. Uvidíme, no to tam leká. Yeah, boy. Jednou za to kolo máme turbo, který nás zrychlí, takže se pomalu hledám místo, kde bude to turbo nejlepší. Já vím. To mi je jasný, ale to ještě tamhle nahoru, jak jedou nahoru, tak tam... Ne, tam hned je zatím zatáčka, uvidíme. No. No ale přemýšlí dobře ten Alkan, sakra. Přemýšlí dobře, má to v té hlavě. Musíš přemýšlet taky. Má to v té hlavě. Tak jo lidi, jdem na to, já si kameru odložím tady, doufám, že mě slyšíte a jo, uvidíme se po závodě. Tak máme výsledky, no? Nebo první kolo, to se teprve... Já to si mali na skvěrně. Děkujeme. To jsem skončil. Jak to dopadlo, Alkris, no? Já jsem rád, že to moje keci nevyšli vdívač. Dopadlo to tak, že jsem prohrál, ale bylo to první kolo. Dáme si určitě ještě jedno, pak ještě možná jednou vidíme, jak na to bude v časově. Tak chceš jim to říct, no, tak... že to bylo celý velký rozdíl. Erik je první za celý dnešní den. Má 51,79,7 a já mám 59,929. Typoval jsem, že Alkan dá 58 na potřebu, no. Protože většinou ty lidi, co tady se mnou šli, to dali okolo 58, takže musíme to trošku zlepšit Alkanu, jo? Takže řekneme si, jak projíždět zatáčky a zlepšíme Alkana z 59, dneska má 59, já jsem měl 51, jo? Docela dobrý, ne? Ty krásno. Já jsem si, že jsem Alkana víc porazil.
Já jsem rád. No to je ten reálný život. Zůstanu Fortnite. Musím zůstat u Fortnite. Ne, prostě naučíme Alkana, jak to prožít lépe, jo. Dostaneme se dneska z 59, co má teďka na první jízdu, tak se dostaneme na, kámo, 54. To ne. Je hodně, hodně optimistický, jakože optimistický, ale 55 to prodáme. Svýma radama, jasný? Dobrá. Jdeme na to. Já to mě tam všichni předjížděli, já jsem se cítil úplně špatně. Říkám, já jsem jak nouskin. To je takový nouskin, no, na tom poli trošku. To takový. Ty kráso. No ale dobrý. To začíme. Pojde. Super. A few moments later. No lidi, máme to za sebou. Tak ne, je to tady. Tak pamatuješ si tu chodbu, jak jsem o ní mluvil? Přesně. Chodba hanby. Chodba hanby. Prosím. Sakra. Podívej na ně. Takhle dlouho tady půjdeš. Chodba hanby. Já ti natočím. Bylo to skvělý. Já ti natočím. Chodba hanby. Bylo to skvělý. Líbilo se mi to moc. Jak se cítíš? Alkan je takový no-skin na motokárách. No, a cítím se dobře, protože bylo tam vidět to zlepšení. Prvně jsem měl 59, něco, skoro 60, a teď jsem měl 55. A proč? No, protože mám to nejlepší učitele přece. No. Dali jsme jednu konzultaci o zatáčkách a o tom, jak by se mělo projíždět. A hnedka Alkan to dal z 59 na 55. Což jakože má talent, ten kluk má talent. Myslím si, že kdybychom tady byli celý den, třeba 10 dní, tak tě dostanu na 53. 52 možná, bych, ne, 52 ne, 52 ne, 53. A já jsem se zrušil na 51,6 ještě, jo, dneska, no, ale tak jako, bylo tam hodně lidí. 51,8. Teďka 51,6. A předtím 51,8. 51,7. Ale vždycky tam byli lidi, neměli jsme no, to volně ani jedno, bohužel. To bych chtělo, aby jsme tam byli sami, protože takhle... Já bych to potřeba dostat pod těch 51 taky teda, no. Ale bylo to skvělý, jo. Takže z tebe už dneska není noob, motokárový, ty jsi skoupil první skin jakoby dneska, ty máš první jakoby druhé místo, Vin to ještě nebyl, dostal znaloženo v tom finále, ale pokrok dobrý za jeden den, dobrý. Já jsem si myslím, že super. Tak jo, stačí natrénovat, natrénujem a... Jak kolika ty jsi byl mezi těma lidma, nás tam jelo 10? 12 ne. Kolika ty jsi skončil ale s tím časem? Pátý mám pocit. Jo, tam byl týpek z 52,4, no. No, zase jsem vyhrál, no. Nejlepší čas dne, Erik Melník, jo. Dobrý. Jo, hotovo, můžem jet. Tak jo lidi, my musíme za prvý, musíme vyzvednout to, mojí přítelkyni, která už dávno skončila. Zajedem na oběd. Teďka jedem v takový motokáře teďka. No, tohle je jiná motokára. No to ona se, no, tak v tom jezdím jak motokáře. No, tak to nevím, lidi, tak možná ten vlog ani nevyjde. My se vám asi ozveme, až budeme na jídle. Zase se rozluč tady v tomhle vstupu, jak to děláš při každým. No. A pak se zase přihláš. Takže zatím čus, střih. OK, tak už máme po jídle. Už jsme zase zpátky, Alka mi se s váma rozloučila, až jsme zase zpátky. A už se tady rozdělujeme. Ty netočíš Aňu, Aňa, tady z toho? Ty netočíš. Pozdrav. Ahoj. Jak těžší netočíš? No jo, hele, tak se měj, dík za dnešek. Já taky děkuji, měj se hezky, trošku potrénuj. Potrénujem a... Já taky potrénuju, jak říká, já to dám ve Fortniteu, no, jsem platný. A z nikdy. Tak jo, díky. Papáčko. Měj se, čau. A já se vám ozvu asi, až budu doma. Já, to bude lepší. Tak čus. Čus. Tak jo, už jsem doma. A jo, doufám, že se vám dnešní vlog líbil. Neplánuju už nějak teď něco točit, protože si myslím, že mě nečeká nic zajímavého. Tady ty dva vlogy jsem chtěl takhle natočit, protože jsem si řekl, že by to někoho mohlo zajímat. A já už to jenom půjdu hodit editorovi a asi půjdu lehnout, protože jsem naspal na dnešek jenom 3 hodiny, takže jsem dost unavený, ale bylo to fakt super, užitý. Děkuju vám, že jste to dokoukali až sem. Tady dnešní den končí, mějte se krásně, užívejte a přeju krásný den. Čus.